očekávaný souboj se stane skutečností. Anonymous Hromek! El Chapo Chapo! Pevnost Brno čeká přestřelku. Kdo svůj styl nejlépe přetaví v MMA? Superfinalista Octagon Underground. Určitě ho nebudem šetřit, půjdem si pro vítězstvo a věřím, že tam bude veľa krvi. Obávaný bomber. Jeho zbraně nemusí být platné proti mně. To bude cenný skalp. Octagon 17. 17.10. živě pouze na Octagon TV. Jakub Dohna versus Simon Christian. Čaká nás rozhodně jeden z nejzajímavějších zemiarských zápasů. Jakub Dohna, ktorého si veľmi dobre pamätáme z tretej série Octagon výzvy a vo veľkom finále v O2 aréne nakoniec podľahol Karolovi Lišavému. Dohna by mal byť aktivnejší na tej zemi, on zatiaľ tam toho moc nerobí. To je, a je to tu, Karol Lišavý vyhráva. Jakub Dohna měl v posledních dvou letech trošku smůlu. V Octagonu jsme ji příliš neviděli. Protože tomu odpovídalo plno situací, jako byla třeba korona, jako byly nějaké zranění a pak jsem byl dlouho odjetý v Thajsku. Přesto ve svém posledním zápase dokázal loni na podzim na domácí půdě v Brně porazit velmi nepříjemného Grega Šestakova z Itálie a uštědřit mu tak první porážku a sobě zajistit třetí místo v lehké váze. Mezi moje přednosti hlavně patří síla, wrestling a boj na zemi. Nyní se Dohnal bezmála po roce vrátí na stejné místo, aby čelil dalšímu velkému talentu, tentokrát slovenskému z Dunajské líhně, Kristiánu Simonovi. Je jeden z najnebezpečnejších zemiarov vo svojej váhe na Slovensku. Jeho snom je ukázať, že Československu je vôbec ten najlepší. Bude určite dobrý zápas. Ukážem, že som lepší ako on. Simon dokázal 10 z 12 zápasů vyhrát. 3 své soupeře utáhnul před limitem a je to velmi nepříjemný bojovník, který má na svém kontě už několik poměrně známých jmen. Simon už dokázal porazit Lebdušku, Farkaše, Konráda či dokonce Jana Malacha. Keď se mi podarí vyhrát tento zápas, tak by som chcel ísť pre titul. Dohna versus Christian bude patriť rozhodne medzi najzaujímavejšie, najočakávanejšie a najkrajšie súboj na tomto turnaji. Jsem zvědav, jestli to skončí tak, jak to často bývá, že dva výborní zemaři si to rozdají v postoji. Naposledy, když tady Kuba Dohnal byl proti dalšímu skvělému zemaři Šestakovi, tak to právě byl ne úplně nejatraktivnější, ale technicko-taktický souboj v postoji. No, budeme som zvedavý. Obaja sa v príprave ukázali aj vo FE, boli na sparingoch a aj pri oboch sparingoch som bol, neboli teda naraz na tých sparingoch. Ale so Simonom Christianom som aj sparoval, s Kubom Dohnalom som sa nedostal na kolo, ale uvidíme. Obaja sú veľmi silní zemiari. Simon má na svojej strane Ivana Buchingera. Kuba Dohnal zasa brdenskú legendu, čiže je to ťažko povedať. Ja si myslím, že jeden z nich to určite na zem prenese, ale možno, že sa mýlim a bude to postojarský súboj, ale to si nemyslím. No samozrejme, Christian Simon má takovou tú zápasníckou školu, on je desetinásobný šampión ve svých rôznych vekových kategóriích zápasení. A je to kus nepříjemného Freda, který prohrává jenom opravdu s těžkými soupeři. On prohrál s Yusufem Soltajevem na Octagonu 4, když předtím porazil na Octagonu 2 Michala Konráda ve své premiéře. No a pak prohrál až
vlastně v roce 2019 zase s Arbi Mežidovem, což byl velmi, velmi těžký soupeř, možná i zbytečně, myslím, že to nebyl dobrý. Ten mal, on mal zápas s Lajosom Kleinom a nápody prehrál vo velmi těsném zápase. Je to tak? Takže to byl velmi, velmi silný soupeř, myslím, že tam to prepiskli trošku s tým výběrem supera, ale... No ale už má na svém kontě Jiřího Nováka, Michala Dušku, Denise Farkaše a nebo taky Honzu Malacha, takže opravdu ta sbírka těch men v téhleté váze je velká pro Kristiána Simona. A není radno jej vůbec podceňovat. Tradiční nástupovka trojky váhy, Jakub Dohnal. Prepáč, sa len povedať, že aj by sa ten súboj odohral, stojí pre mňa, aby to bolo trošku sklamanie, pretože mám rád aj wrestling, aj grappling a obaja sú v tom veľmi dobrí. No a ja by som rád videl tú konfrontáciu na tej zemi aj na tom pletive, takže uvidíme, no. Donald je trojka a říká mi včera Ondro, víš, já nechci nastupovat furt proti svým kámošům Rony a Karol a tohle. A říkám, však nemusíš, já myslím, že Kristián Simon není tvůj nejlepší kámoš. Miroslav Štrbák případně taky ne, no. Legerský taky ne, takže úplně v klidu. Je tam plejata na výběr. Je tam přesně, je tam spousta lidí, se kterým asi na Vile měsíc nebyl, takže není problém. Tady je David Dvořák, který pomáhá často s přípravou Kuby Dohnala. David Dvořák, Honza Stach, jsou dva skvělí zápasníci. No a uvidíme, co poradili Kubovi Dohnalovi do tohoto zápasu. Za jakou strategiou nastupí. Máme Kuba Dohnal 28 rokov, Simon Kristián 26, Simon Kristián jedna výšková prevaha, obidva silno aktívne skóre, obaja výborní grappleri, wrestleri a uvidíme, kde sa bude tento súboj dnes odohrávať. Dámy a pánové, čeká nás zápas lehké váze do 70 kg. Tři kola po pěti minutách. Pojďme si představit oba muže. Nejprve Modrý roh. 26 let, 180 cm, 70,3 kg na váze. IFC Gym pod trenérem Marianem Naděm a Ivanem Buchingrem. Má na svém kontě 12 zápasů. 10 vítězství, z toho 4 ukončil před limitem, 2 porážky. Desetinásobný mistr Slovenska v zápase. Za Slovensko v Modrém rohu Kristián Ironville Simon. Červený roh, 28 let, 177 cm, 69,7 kg na váze. Fight Club Brno pod trenérem Lukášem Wolfem a Petrem Santlerem. Má na svém kontě 8 zápasů, 7 vítězství, 5 ukončení před limitem, jediná porážka. Finalista třetí série, Octagon Výzvy. V červeném rohu jediný Brňák dnešního večera za Česko, Jakub Hezoun Dohnal!
profesionální zápas, pravidla znáte. Bojujte férově, užijte si zápas. Pozdravte se do svých kruhů. Kouky na uvítanou pro Kristiana Simona. Dodal se rychle vrátil zpátky na nohy. Situace, ve které Simon je skvělý, kdy táhne svého soupeře k zemi, ale dohnal znovu výborně. Dokázal vzdorovat a dobře se okamžitě rychle vrátil na nohy. Kuba Dohnal je známý tím, že tráví dlouhé časové úseky v Tajsku, v Tiger Gymu. Dostal tam dvakrát takovéto stipendium tamního gymu. Simon to zkouší lokty. Inspiroval se u Bělého, ale dohnal zatím bez problémů. Tuhle situaci zvládá. Dobře si otvírá situaci tou přední rukou. Simon mu tam teda trošku naběhl do toho. Příjemný zvedáček. Tý klinč, že obidvaja pekne strážia, v podstate ani jeden druhého ničím neprekvapil, čo ukazuje ich výspelosť, čo sa týka v wrestlingu. Vedia vyhodnotiť, kedy to treba pustiť a zbytočne sa tam netaviť. Vidíme, či si Simon zasa pripraví nejakú pozíciu, kde si povolí a bude sa snažiť zasiahnuť. Chubu dohnala, ako sa tu už dvakrát o to pokúšal. Výborně si dohnal, odtlačil hlavu svého soupeře. No, zatím je to postojářský zápas, tak jak jsme se o tom bavili. Prostě tak to velmi často bývá, ale směřuje to k tomu, že to dřív nebo později půjde i na zem, ale Kuba zatím dobře boxuje. Řekl bych, že o něco lépe než Kristián. Ten ale má hezky přečtené ty nástupy do toho svázání a ten zvedáček zprava je tam evidentně připraven dávno předtím, než oba borci nastoupili dnes do oktagonu. Na těle v tých klinčoch ta situace je taká patová, v podstatě ani jeden nevie vymyslet, že na toho druhého pekne si to vedia ustražiť. Väčšinou to rozviažu a tým pádom pokračuje, ten súboj stojí. Možno aj vysvetľuje, prečo veľakrát grapplery nakoniec odboxujú ten zápas. Pekne naskočené koleno, ale myslím, že trafil, dohnala. No, pozor. Do hrude. Dohnal tam dlouho to koleno, kopat nemohl samozřejmě a v momentě, kdy to šlo, tak měl zrovna nohy špatně srovnané. Se krásně protočil, to je to, po čem si volal a
Samozřejmě Dohnal má spoustu medailí z grapplingu z evropských světových kolbiští a teď se Simonem svádí zatím vyrovnaný souboj. Tam Dohnal fyzický muru, jak dobře pozerám, ale chcel by se mu podarit utrhnout ruku. Určitě Simon někde jistý. Poslední 10 sekund. To už Kuba neutrhne, ale první kolo téměř bez problému získá. Byl lepší v tom prvním kole. No tak posledních 20 sekund jsme se ohrali na té zemi, ale jinak tato odohrála většinou v tom stojí. Ale aj ta chvilka na té zemi ukázala, aký jsou na ně oni dva skvělí. Dohnal v podstatě spojil tie ruky, urobil ten tekram úplně celý, ale Simon Kristián sa okamžite z toho výmaniu pretočil. A vidíme tie údery, ten zdvihák, ktorý Simon dva alebo trikrát skúšal načapať Kubu Dohnala. No, bylo to relativně vyrovnané kolo, ale na druhou stranu bych řekl, že vlastně jasně prodohnal, že byl ve všem o kousek lepší. Ale nic není rozhodnuto. Myslím, že zbytečně se teď Kuba Dohnal hnal do toho těsného sepětí se Simonem, protože v tom postoji mi přišel lepší, že neměl problémy, že nebyl v ohrožení, že mohl klidně boxovat, kopat. Tam oba dva v klinči bojují o to, kdo koho přetočí. Nakonec jsou zpátky na nohou. Nazvať večer klinčov, pretože veľa zápasov sa nám odohrávalo takto v tesnom klinči na tom pletive s nejakým dirty boxingom. Snažia sa tam obaja chytiť si tú výhodnejšiu pozíciu, ale keď jeden skúsi nejakú situáciu, druhý na ňu neskvele reaguje. No, to, o čem jsme mluvili, že Simon v tom zápasení opravdu zejíře a tentokrát třísknul s Dohnalem a samozřejmě ten si klidně mohl klepnout nepříjemně taky hlavou o tu podložku, což se čas od času v MMA stane, že takhle dokážete vypnout soupeře. Vidíte, jak si bere patu Dohnala, aby ta levá noha jeho nemohla uniknout z této pozice, z té želvy ze strany. Simon tam zkouší dát háček, to se mu zatím nedaří. Teď už, no, pořádne. No, Dohnal je velmi dobré, že tam chce ten háček dát. On tam má zachytené tě ruky a v momentě a tam zase dává, ale no, nechal si tam tu jednu nohu nadspad už napevno. A bude to boj o tu pravou, nebo ne? Samozřejmě pro Simona teď situace, ale tohle je zajímavá páka, kterou páka zkouší. Na koleno. Přesně tak, páka na koleno, hodně nebezpečná záležitost pro toho, kdo brání. Jo, tak do kontru. A diváci tleskají téhle situaci, kdy jeden zkouší upáčit druhému koleno a vypadá to na pat. No. Dohnal to teď zamknul, pojistil to a oba dva jsou v patové situaci, tak teď jsem zvědav na rozhodčího. Triangle prevězané ze sebe. Tohle bude kozelec, ze kterého je budou muset asi dostat až o přestávce.
Dohnal zkouší tou patou, je nepříjemné pro Simona, že když ta pata sjede z té ruky, tak ho klepne do hlavy. Dává kladívko, ale může tam být pokus o handbar. Nepříjemné kladiva, Dohnal se tam dostal k úderům. Tak máš, co si chtěl. No, slušný praclík, ne? Ťažko povedať, koho je ktorá noha. Sú to pozície, do ktorých sa občas dostaneš, ale v iných situáciách. No, ale Dohnal sa ho teží. Maďarština zní halou. Trenéři křičí na Kristiána, co má dělat. Vysoká škola grapplingu v podání těchto dvou lehkých vah. Každý pokus o úder sa snaží hneď ten druhý potrestať, tak sa snažia viac tú pozíciu kontrolovať. Ale Kuba Dohnal si vie vždy urobiť priestor na pár úderov, ktoré Simona Kristiána dosť rozhodia a potom musí pustiť tú pozíciu. Posledných 10 sekúnd. Obrácený triangel. Škoda, že to je poslední 10 vteřin, pretože tohle Dohnal má docela dobře chycené. Simon se nakonec vysmíkl a to kolo pro sebe pravdepodobne zezad Dohnal udělal v těch posledních 2 minutách. No, každopádne som sa dočkal aj ja svojho, ale obaja ukázali fakt vysokú kvalitu toho grapplingu. Bola tam páka na koleno, ktorú sme snáď za existencie oktagonu sa ešte nevideli, ale výborná reakcia, čo sa týka aj obrany Kuby Dohnala, takže skvelý zápas podľa mňa. No a ja sa veľmi teším na to tretie kolo, tu je ten silový takedown, základy z wrestlingu, kedy to úplne až animálne urval Kristián Simona. Tu na to bol ten pokus o páku na koleno. A dobrá reakce Dohnala. V těžké situaci, kdy to mohlo být pro ně hodně nepříjemné, bylo vidět, že už to začínalo bolet, ale krásně to dokázalo točit. Tak zatím ten zápas má všechno, jen ne ukončení. A jsme zvědaví, jestli se dočkáme ve třetím kole, ale dle mého názoru by Dohnal měl vést 2-0. Kubovi trošku odcházejí ty nervy. No, dobrá leva. Jak jsem říkal, on se nemusí bát toho boje v postoji. Tam si myslím, že má navrch. On hodně pracuje na tom postoji a pak mi vždycky říká, no, ty vado, nějak to nešlo. Já prostě to chci prodat a pak stejně to skončí na zemi. Tak dobrá přední, kterou trefil Kristiána. Ten se naopak žene. Znovu za tím zápasením, možná ten takedown mu nalil důvěru v tu sílu, kterou má. Tento útok si moc nepripravil, lebo v podstate predtým sa mu podarilo spojiť tie ruky za Kubom Dohnalom a tým pádom ho vydvihol a hodil na zem, ale tu na to Kubo úplne v pohode kontroluje zatiaľ. Jednoduchý singlek a úspěšný takedown. Teď se Kuba Dohnal trošku přemotivoval v tom běhu dopředu. No, zase je Simon Kristián v pozici, ktorý on musí vyvíjať aktivitu.
Tak je to nebezpečné pro Dohnala samozřejmě. Je to vždycky otázka, jak hodnotí rozhodčí ten grapplingový zápas. Když jste nahoře, tak automaticky máte výhodu, což se Simonovi děje po druhé za sebou ve dvou kolech. Takže Kuba nemůže považovat tenhle zápas za vyhraný. A rozhodně nemůže brát jako jistotu, že vyhrál to druhé kolo, tak jak jsme my o tom tady mluvili. Že Kristián Simon vytváří ten tlak dobře na Dohnala, ten se nedokáže dostat k tomu, aby se zvednul. Dohnal má už dlouho otvorené nohy, možná by se mal pokusit Simon mu prejít aspoň do half guardu, aby získal lepší pozici na prácu. Ale podarilo se mu Kubu Dohnala zatlačit na pletivo, čo je vždy nepříjemné. Se snaží být aktivní z spodu, ale... Tohle je málo, to kolo ztrácí samozřejmě. Tohle nestačí na to, aby s tím kolem cokoliv udělal a už běží poslední minuta. Tak ještě to může být hodně dramatické. Simon zkouší přejít tu pozici, po dlouhé době se dostal alespoň trošku. Do jiné situace a teď se mu Dohnal nakonec přetočil a dokázal se zvednout. A je to Dohnal, zkouší dostat pod sebe Simona na poslední 30 vteřin. Simon se tam snažil chytit to kladivko zápasnické při jakomkoliv pokuse o hod Dohnal, aby ho prehodil. Posledních 10 sekund a Dohnal se snaží dohnat tu aktivitu na svou stranu. No a byli jsme svědkami skvělého grapplingového zápasu. Velmi zajímavý konec tam. Oba dva seděli, koukali na sebe, nikdo nic neřekl. A oba dva měli v očích takový jakože, tak co kámo, no. No já nevím. Nejistotu minimálně. Ani jeden nevyzeral moc přesvědčený o to svého vítězství. Jsme zvědaví na to, jak to dopadlo. No a vidíme ještě ty zpomalené zábery, kdy si vylepšoval poziciu Simon Kristián. Po dlhej dobe, ktorý bol v garde, nakoniec sa mu to podarilo, ale Kuba Dohnal neprestal pracovať, za chvíľu sa postavil a nakoniec on skončil posledných 10 sekúnd v tej dominantnej pozícii. No a uvidíme, ako to videli bodoví rozhodcovia. Každopádne obedvaja bojovníci predvedli skvelý wrestling a grappling. V podstate to, čo sme od nich aj očakávali. No a poďme si vypočuť rozhodnutie, kto bude víťazom tohto zápasu. Dámy a pánové, známe vítěze, pojďme si přečíst, jak to viděli jednotliví bodoví rozhodčí. 29-28 Dohnal, 29-28 Simon, 29-28 poměrem 2-1 na body vítězí Jakub Dohnal!
Tak Kubo. Zajímavá, gratuluju k vítězství, velmi těsnému, kroutíš hlavou, tak nám řekni proč. Stačí. Náročný zápas, viděli jsme to, zajímavá scéna úplně na konci zápasu, tam, kde leží ještě asi tvůj chránič, kdy jste vlastně po tom gongu si ani nějak zvlášť nepodávali ruce, nějak si neděkovali za ten zápas, ale podívali se na sebe a měl jsem pocit, že jste se snažili z očí toho druhého vyčíst, kdo vlastně vyhrál. Bylo to tak? Jak skončil zápas, já jsem vůbec nevěděl, kdo vyhrál. To prostě jste kamarádi, ale bylo to fakt těsný a já musím jenom smeknout. Kurva, ten kluk je fakt dobrý a má velkou budoucnost. Já si myslím, že jsem ten zápas vyhrál jenom tím závěrem, co si budem říkat. Byl fakt super. Já můžu na 30 sekund půjčit si to. Já chci, když vás je tady málo kvůli debilní koroně, hrozně všem moc poděkovat, kdo jste přišli tady v Brně. Děkuju. Potleskejte si. Chci všem poděkovat u televizních obrazovek a hlavně chci poděkovat svýmu týmu Honza Stach, Lukáš Bov, Tomáš Kinc, Petr Sattler je někde tam a všem, kdo mi pomáhali v přípravě. A největší díky patří dvou klukům, co jsou v Izraeli, Míša a Dima Podvozov. Vždycky budete tady. Seš můj trenér, seš můj paťák, mám vás rád. A děkuju také sponzorům Smile Factory, Profights a Mráz Lečí. Vůbec děkuju všem. Děkuju tobě, Ondro. Já ti chci taky poděkovat, teda Kubo. Děkujeme moc za zápas a budeme se těšit někdy příště v Brně zase na shledanou. Jakub Dohnal, vítěz dnešního zápasu. V titulové odvetě si duo Kozma Kertész zopakuje nejtěžší zápas kariéry. V oktagonu neporažený a suverénní král weltrové váhy David Kozma. Maďarská senzace a unikátní typ bojovníka Maté Kertész. Bude to těžší zápas než ten první, ale myslím, že vyhraju. Budu lepší, budu diktovat ten zápas celý. I am just going for the belt. I learned how to live like a champion. Kdo v odvetě K2 zdolá nejnáročnější vrchol? Uvidíme nového šampiona? Nebo Kozma potvrdí pozici krále? Pevnost Brno, 17.10. Lístky v síti Ticketportál, živě na oktagon.tv.